babičky, dědečkové, strejdové, sousedi, kamarádi, sourozenci. Já vás vítám na vánoční show 2023. Okny je sníh, tak si zavoláme na parket trochu tepla. Tak děti, a teďka pořádně obrovský potlesk pro vaše rodiče, který vás přišli podpořit a bez nich byste tady nebyli. Moc krát děkujem. Možná někteří vůbec nevíte, že už je to 16 let, co jsme založili tuhle taneční školu. A já si myslím, že to chce obrovský potlesk, protože to je neuvěřitelná doba. Toto byla vánoční show 2023. Já doufám, že jste se dobře bavili a doufám, že sezóna, která je před námi, bude minimálně z poloviny tak úspěšná jako ten rok 2023.